Servus lidi, mé jméno je Lodestrum a vítám vás u dalšího dílu z Factoria ze série A a B. A já si takhle jdu po pásech, říkám, vemu si železo, jo, vemu si pěkný, no. To bych úplně nerozebíral, ale tady teda bude upgrade a budu to muset začít dávat do sila. Bohužel, protože už teda budu mít druhý mědi, ale v téhle fázi zatím jo. Teď to teda je odpojený, ještě je tam 46 táců, já vzpomínám, kam chodit na měď. A konečně se rozhodlo i železo. A ten samý styl já udělám i tady u železa. Sad se mi teda sem vejde to silo, ale mělo by se sem vejít úplně přesně. Já ho dám radši takhle. A kde pak je máme? Tady je máme, jeden nakladač a druhý nakladač. On se automaticky otočí. No a aspoň si to bude tady trošku skladovat. Neříkám, že tam bude nějak hodně, ale hlavně tohle to pojede furt maximálku, co to dá, no. Ale zásoba se vždycky hodí, že jo. Jo, železo už najíždí, výborně. No, třeba bude nějaká lepší změna. A dneska... Jo, tohle si poberu. Tohle mi dej, děkuju. To taky nepotřebuju. Mám tady teda strašný bordel, jako. A budu potřebovat, tady bych řekl dvoje ty, ale musí jedny podzemní, tak si sem ještě skočím. Co je tady? Jo, tady je bordel všude. No, mám tu trošku nepořádek, co si budem povídat? Jaha. Dobrý, mám všude nepořádek, ale tak. Já tady vyrábím náboje, sice jenom takhle, ale vyrábím. Super, 197, výborně. Jo, protože já jsem byl trošku bojovat. Bojoval jsem vlastně, tady byli myslím broucí. A pak ještě tady jsem nějaký, možná ještě někde tady, možná ještě tady byli. Jo, a byl jsem trošku prozkoumávat, jenom lehce teda. Našel jsem tady multi ropu, ale ne úplně tak, jak si myslím, že jo, to chce zpracovat. Tady ta oblast se mi líbí, tady je docela halda surovin vedle sebe. I s kolečkama veprostřed, jo, i docela tady jsou u sebe. Uhlí, natural gas dvakrát, no, hlavně tohle je dobrý. A tady teda je nádherný hnízdo, no, to je pravda. A ono asi už to bude, takhle to bude všude, jo. Plus tady ještě nějaký safirit, super. No, pro mě bude hlavní tohle. Jo, tenhle ten. Ruby taky, a hlavně ještě musím vypleskat tyhle ty nepotřebu. A chtěl bych tam dát radar potom. Ah, výborně, železo jede. Tak tady stopíme, jinak tady vyrábím, možná už jsou hotový. Jo, ještě dvě. A sniper turety. Sice nemám nakládání automatem, ale tak to se dá dělat. No a v dnešním díle, tady kecám a půlka dílu pryč. A já to musím najít, jo, tady. Budu potřebovat washing plant. Já už tady mám takhle krásně připravený. Tady těch všech pět budu potřebovat. A nevím, jestli je nechat tady v tom, tady takhle daleko. Možná je budu muset šopnout ještě vejš radši. Asi jo. Dám si ještě teda o kousek vejš, ať tam mám víc místa, nebo ať tady mám víc místa. A tohle dám sem, tohle dám sem, tohle dám sem, tohle dám sem a tohle dám sem. Jinak, tohle to všechno je vlastně, tohle to vyrábím tady. Jo. Tady v těch třech se vyrábí. A další jsou pokračování, jo. Vlastně, tohle já vyrobím, tu heavy vodu, tady zpracuju ještě jedno, jako vlastně dá se říct, jakoby vyperu, vyfiltruju a mám z toho, jo, další, zase, jo, až to vlastně udělám jenom slanou vodu, jo. Prostě furt víc a víc, jo, to už je jenom trošku znečištěná, nebo jakoby lehce znečištěná, že jo, tady už je fakt minimálně znečištěná, jo. Ale budu to potřebovat, protože potřebuji robit clay, potřebuji robit limestone a písek. Jo, takže tady to je vlastně hlína, že jo? A limestone, to už je úplně jedno, co to je. A potřebuji vyrobit, jo. Tady to se vyrábí, všechno se vyrábí ve stejným a potřebuji tu koncentrovanou. Jo, tady tu. Jo, takže ta půjde tady. Dobře, takže tady dám trubku. Vývod. A tady teda prdnu... Nevidím.
tady. A to přijde na to nosát tady, protože jinak to tam nedám. Jo, výroba kle. Samozřejmě to bude potřeba vodu, to je jasný. A když tak, tady můžu pak přidat ještě další. A další věc. Budu potřebovat limestone. To budu teda potřebovat víc. Co jsem koukal na kosky, tak ty sežerou... Ne, klej budu potřebovat víc. Jo, klej. Tady to vlastně. Takže to budu moc dát podle mě ještě minimálně jednu. Hej, naprvé to vychází... No, jinak to nepůjde, no, než takhle. Nevadí. Poradíme si, co nám zbývá, že jo. Jo, a ještě jednu věc. Trochu odbočím. A já, jak jsem tady běhal po mapě, tak... Tady jsem si vyráběl, jo, zahrádku vlastně potřebu, pouštní zahrada, a ta právě dává tohle, a já jsem našel 5 kousků, jo, a vlastně těch 16 Alien Plant Life Sample to dostanu vždycky, jo, těch, jo, a mám jako, a plus mám další šanci na ostatní. Vyrábí to teda, myslím, že 30 sekund, jo, 30 sekund, takže to se vyrábí, tady jsem naházel bordel, jo, tady mám nějaký ty věci z toho, plus tady už mám 16 kousků. Takže asi nějak takhle. Ale nic zajímavého se nestalo. Neumřel jsem. Neumřel jsem. To je dobrý. To bude jako pozitivum. Tak a potřebuji kam sem. Takže light. A to je která? Jo. Tady odtud teda. OK. A já to asi natáhnu z druhé strany. Jo, vyhodím ji sem. Ať to všechno není narvaný na sobě. A tohle přijde teda tady a tady bude ten lime. Ten má teda ještě nevýhodu, protože ten limestone se musí zpracovat na tady klasický lime. Tady samozřejmě má další produkty, že jo? To by nebylo ono. Takže budu potřebovat jednu furnace? Nebudu, mám ji tady. A ta má nevyužitě hlavně potřebuje palivo, že jo? Co si budeme povídat. No to jedno, a potřebuji nějakou minimální výrobu, neříkám, že to musí vyrábět nějak extrovně, ale hlavně, že to pojede, že jo. V téhle fázi potřebuji prostě tady clay bricky, jo. Potřebuje. To je pro mě teď důležitý, protože jsou potřeba na haldu strojů už. Vlastně dá se říct další fáze, že jo. Tak a poslední součástka, nebo poslední výrobek je písek. A ten je úplně z tý... Jo, ten je z tý předposlední. Ten je tý předposlední. A tady to vždycky já by vlastně už by mohl končit. Ale slanou vodu asi nechám. Nebo nechám. Budu ji likvidovat. Je to teda pro mě další výroba toho bláta. Ale tak uvidíme, že jo. Tak pod ke mně, výborně. A tady pojete ten písek. To se dá být 5, to je dobrý. No uvidíme. Jak vyrábíš rychle? 5. Neušáhnu. Taky 5, jasně, všechno po 5. No, a teď to horší. No tohle je jednoduchý, to podám sem, to dám sem. A tady to přitejká, takže udělám tohle. A tohle můžu dát takhle. Trubku tady. Mohl bych si ji dát sem a tu druhou sem. Jo, tady mám tu vodu, takže teď prout. Mezi to, mohl bych to dát v klidu mezi to. Tak, plus teda proud potřebu dát, no tady je voda, tady, no to se povedlo, to je krása, to se mě úplně líbí, tak tohle přijde sem a tohle teda můžu připojit, tohle ještě vyrábět nebude, protože tomu samozřejmě chybí druhá surovina, škoda, mohlo to být líp, nevadí, posuneme. Takhle a voda by měla přijít tam jako došáne. To si až srandu. Takhle. Ale jo, to by mohlo být ono. To by mohlo být ono. Teď to budu ještě minimálně 3x předělávat. Co 3x? No tak takhle úplně ne, ale budiš. Tak, plus teda vodu potřebuju tady. Což vyšlo úplně dokonale. Tu prdnu sem. Jo, vlastně ještě taky bys tam... Ty vole, mně to dneska nejde, ale... Takhle to moc neudělám, když se budu sekat. Tak. Jo. A já bych samozřejmě dal určitě karbon. Jo, a tady je výpust. OK. Jo, to už vyrábí. A potřebuji ho někam ukládat.
Ty vole, mám výzkumnou nádrž. Na 20 tisíc. OK, beru. Beru, tam musí zatím stačit. Tady to je kolik? 2,5 tisíce. To je tak maxima je vyrovnávací, to nepotřebuji. Takže tuhle to tím dám sem. Výborně. Líbí se mi tady, že můžu tady to takhle smazat, to je úplně luxus. Jo, a limestone je hotovej. Výborně. A teď potřebuji ještě tyhle ty dva. Takže tady, tady a tady. No, vytáhnu to vejš. To je jasný, že jo. Se dalo čekat. Plus sem, vodu tady. Vodu tady. Já mám všechno natáhlý tamhle. Nedošáhnu. Jasně. Jasně, to vychází přímo úplně zase do toho, že jo, proč prostě ne. Jak jinak. Já bych taky chtěl, aby mi to jednou vyšlo třeba i dobře. To je moc, viď? Mhm. Nevadí. Takže sem a voda naběhla. Nádhera. Super. Tak tyhle ty tři věci, to jsem teď právě vyrobil, potřebuju narvat kam? No typu, že to bude asi pec, ne? Ne, tady to jsou pece. Jinak se dá potom chodit jako po kamenný cihle, akorát, že to má jenom 125. Já se nabumbám. No jo, káva musí bejt. A... No možná to bude montovna. Zkusím. Jo, montovna. Super. No a montovnu dám kam? Že bych ji dal tady. No aby to mě tak nějak na stejnou dálku. Dám ji sem. Řekl bych, že jedna bude bohatě stačit a vyrábíš 4 a ty vypaluješ kolik? Potřebuješ 4 a vyrobíš 4, vypálíš 4. To je jednoduchý, že jo? Takže pec. Takhle. Tady samozřejmě budou dvě pracky. A do bedny. Dám ji sem. Ať se mi neplete na chodníčku. Stačí, že mám na tom chodníku víc věcí, než jsem vlastně vůbec plánoval. Ale no tak. Tak to ne. Takhle. Výborně. To je připojený. Jo, na chodníku mám taky nějakou kravinu. Třeba tady pásy, že jo. Dochází mi suroviny. To vyřeší později se. Tak, já si tady ještě tady odběhnu podívat na, jak vypadá. Jo, ten tady vyrábí, super. Jo. Vůbec nemám však nic s tímhle, ale budíš. Jo, a 32 už jich je. Výborně. No, nějaký dostanu, je to dobrý. Tak ono tady to bude asi docela zajímavý, to farmaření, no. To je pravda. Tak, takže, ty mi to vyndáš. Budu frajer. Ty to vyhodíš takhle, ty to vyhodíš takhle. Ty když to vyhodíš. Já si počkám. Tak. Jo, už jsem si vyzkoumal i, že můžu jít trošku do stran, ne úplně teda, ale aspoň trošku. A ty to budeš dávat bez pot. Hezký, hezký, kucí, hezky jste se rozjeli. Tak a ty vy přijedete takhle. Nádra. No a tady bude problém teda s tou pecí. To je úplně jasný, že jo? To je asi úplně všem jasný. Protože já k ní budu muset dotáhnout palivo. Protože se mi určitě sem nebude chtít běhat. To samý do týhle pece, že jo. To asi dává trošku i smysl. Protože proč bych to měl dělat já? Jo, vyrábíš jak stekla a vyrábíš pomalu. To se dalo čekat. No, to půjde, to půjde. No, za chvilku bude je ta nádrž plná, ale tak... Nějaký kostičky mi to vyrobí. No, koukejte na to. Už to vyrábí kostičky. Super. No jo, ale kde já mám nejbližší palivo? No. Když bych chtěl být prostej, napadá mě hodně věcí, jako hodně slov, ale žádný takový, který... No. Tady jako je. Uhlí je tady. OK, dáme tam uhlí. Dáme tam jedno tady uhlí. To vyjde blbě, ale to vyjde úplně blbě. To musím dát jinam. To musím dát třeba sem. 44 tisíc, no to by vám chvilku mohlo stačit. Nejhorší na tom asi je ten prout. Protože ten zrovna v téhle chvíli nemám. Výborně. Ne. Cestičku si nezadělám. Počkej, kam. Jo, jdu dobře. A
takhle. Jo, cestičku si zadělám, takže to vlastně úplně jedno. Tak a tohle to přijde, řekněme, někam sem. Jo, tady vlastně cesta končí. Tohle dám tady. O to napadne dlouho, znečištění to má kolik? 1,8, no 3,6 je dobrý. Tohle bude mít 4, ale to nevadí. A já mám konečně ty kosky. Mám hliněný kosky. Nádra. Super, tak to jsem zvládnul docela rychle, než to jsem se ani nemyslel. A je jasný, že za kokusu sekne, protože se tu pomalu plní to bláto, že jo? To je asi všem úplně jasný. Ale nad tím jsem přemýšlel. A udělám takovouhle věc. A tady možná bude problém. Ne. Stíhá to. To se docela divím, ale stíhá to. A já bych sem chtěl dát nakladače. Dám sem oba. A tady vlastně to budou všechno vykládat. Jo. Klasika, že jo, na pás. Ty pojď sem, kamaráde můj. Budu to vykládat a tady tento vlastně bude vyhazovat sem. Jo, takže vlastně jakmile tahle fabrika přestane stíhat, automaticky to doplní tady tam. Tak tohle připojím a tady natáhnu pás. Podle mě po jednom by to mělo být úplně v klidu a mělo by to stíhat. Akorát, že nastavím tyhle ty dva takhle. Co ty máš za problém? Jo, ty nevyrábíš, jasně. Ty taky nevyrábíš, ty taky ne, ty taky ne. Uvidím, jak bude na to spotřeba, ale mělo by to být v klidu. Slaná voda. No, co já s tím budu chtít dělat? Já ji asi teď v tuhle chvíli popravím. Jo, já ji v tuhle chvíli popravím. Nevím proč, ale přijde mi to jako dobrý nápad. Protože v tuhle chvíli tím nepotřebuju. A až ji budu potřebovat, tak si budu nadávat, že jsem si ji likvidoval. Ale teď je mi to volný. Tak, ty se likviduj. Jo, ty už funguješ. No, tady takový. O to vlastně pojede furt, že jo. Čeho to budou furt spotřebovat, i když tohle si nebude nic brát, tak tohle stejně pojede, že jo. Je pravda vlastně, to je vlastně, teď to pojede permanentně, to nevadí. V tuhle chvíli to nevadí. Ono to potom začne vadit, ale jak říkám, to se vyřeší záhy. To půjde, ono to půjde jedno s druhým, to uvidíte. Úplně to vidím. A teďka mě čeká co? No, výzkum dávat nebudu, to mi tam bliká schválně. Jo. Tohle to mě vlastně čeká. Jo, a k tomuhle jsem potřeboval ty kosky. Jo? K tomu potřebuju ty hliněný briky. Jo, ty hliněný kosky. Potřebuju vlastně udělat tu budovu. Tohle nepotřebuju, potřebuju tohle. 25 kostek. Kolik jich tady máme? 200. Beru. Jo, takže tohle je to, co jsem potřeboval. To je pro mě teď hodně důležitý, nebo to je pokračování. Jo, plus vlastně to potřebuji i tady. Jo, vlastně každý, co už je lepší, nebo není to v základu. Jo, tohle vlastně, tyhle dvě jsou základ, tohle už je vlastně pokračování a tohle je vlastně taky. Už další zpracování. To samé je vlastně tady. A samozřejmě to potřebujeme trak ocele, že jo. To by nebyla ta prdel. Tohle to. Kyslík je to nejjednodušší. Jo, kyslík je to nejjednodušší. Že díky tomu, co ten tady bliká, tak to je přesně ten výzkum. A to je tady. Jo, tady vlastně vyrobím ten filtr. A ten vlastně vyrábí nekonečno. Plus to prdnu nějaký ty chemical plant. Tady dokonce tady. A z toho já vlastně vyrobím nitrogen a oxygen. Nitrogen ten můžu poslat do ovzduší, ten je mi tak nějak v tuhle chvíli volnej, ale budu mít kyslík, že jo. A teď jsem měl třeba zásek, to je super. To je přesně věc, kterou jsem potřeboval v tuhle chvíli. Ale budíš. Tak, hele, víš co, běžte nahoru. Vás to jako tady ničím.
Tak. Takhle, a tady si já postavím nový blok. A očividně mašina, jo, bude docela v blízký době. Protože mi nějak ty suroviny pomalu a jistě začínají docházet. Tak ona ta spotřeba, ono se to nezdá, ale ono těch surovin tady moc není, že jo, jako. Tady už je pomalu všechno mrtvý, jo, tak to je úplně bomba. To já rád. Mně se furt líbí, jak to vypadá, ne, ta surovina, to orečko, je zajímavý. Hodně zajímavé, víš co, já ti dám tady. Ne, takhle půjdeš. A tady dám, jo, tady, to už maká a teda ještě jeden sem. No, vypadá to líp. Jo, takže asi tak nějak. Jo, tady to furt berou, to je výborný, materiál se zpracovává, kolik máme železa? 7000 a mědi tady bude aspoň 14000, 12000, blbý do prdele. To je mědi, to je strašný, tohle mě jde pták, to mám takhle. Ale pro mě hlavní teď co bude, tak je zpracování olova. Jo, protože to právě taky potřebuje kyslík, jako ta ocel. Ale mám z toho právě ten sulfur. Tady vlastně budu potřebovat na výrobu toho, ty suroviny. Takže já si je připravím. Kraftění bude na dlouho, takže připravím si nějaký pár budov, abych to měl připravený. A olovo asi postavím tady. Plus teda budu potřebovat k němu orečko, že jo. To je jasný. Ale to bych tam měl mít někde. Jak se má to vůbec s proudem? Jde to. Olovo je tady. Jo, olovo vlastně bude, protože to je vlastně narvaný. To nemá žádný ukládání. Takže tohle pak odpojit a jsem rád, že jsem to před nějakou dobou postavil a se to budu bourat. Ale potřebuju to. Tak jo lidi, tohle bude všechno. Další díl je teda jasný. Potřebuji dělat zpracování olova. Měl bych i cínu, ale v této fázi asi zatím mnoho nepotřebuji až tolik. Potřebuji hlavně rozjet zpracování té strusky a vlastně zlepšit zpracování tady oreček. Jo, abych si vyráběl opravdu jenom to, co potřebuju. Jo, abych každá tahle fabrika vyrábila jenom železo třeba. Jo, abych se mi nestávalo, že se mi to furt plní. Tak jo, tak se teda mějte a my se uvidíme, doufám, již brzo u dalšího videa. Takže ahoj!